Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude ze hry Pokédraw a natáčím to už podruhé, protože mně se nahrával zvuk úplně z jiného mikrofonu, než z kterého jsem chtěl, takže to natáčím podruhé a my se na to můžeme vyhnout. Jednoduše musíte nakreslit random Pokémona, kterého vám vygeneruje vlastně tady tahle stránka. A máte 45 sekund na to, abyste ho nakreslili hned podle toho, kterého vám ho vygeneruje. Takže my na to můžeme jít. Tady máme tlačítko Let's Draw a nejprvního máme tady Magnetona, takže jdeme na to. Nesmíme ztrácet čas, protože máme na to opravdu málo času. Ty obrázky budou hodně divné a opravdu hodně divné. Jak jsem to nahrával poprvé, tak se mi to vůbec nepovedlo, ty obrázky. Ale věřím v to, že ani tohle se mi nepovede, protože už teďka to vypadá jako nějaký postižený jelen. No, jestli jste si všimli, tak mám trošku nachcípaný hlas, takže sorry. Tady to tak zabarvíme aspoň nějak decentně, takhle aspoň čárku jenom. A tam jde vidět, že to je jakože ten magnet, i když to nejde ani poznat, že to je magnet. Ani bych do tohohle neřekl, že to je Pokémon. Já bych řekl, že to je nějaký netvor. Jdeme na dalšího. Další je Dugtrio. To je jedno, nějak to nejde přečíst moc dobře. No, uděláme tady... Tak. Mě to trošku připomíná brambory. A tohle je easy. I když to může být takhle, ono to může být klidně sebe víc easy, ale já vím, že to nakreslím vždycky úplně divně. No teďka to vypadá jako, no nechtějte to ani vědět. No víš, trošku tohle vypadá jako, no to je jedno. Jdeme na dalšího. Dneska si dáme si ještě tak 3 Pokémony. Je Bulbasaur docela můj oblíbený Pokémon. Ale i mojeho oblíbeného Pokémona nenakreslím dobře. To vím, že nenakreslím nic dobře, protože to je strašně těžké. Aha. Teď to vypadá jako nějaká kočka, která je docela dost retardovaná. No. Jakože vypadá to docela hrozně. Takže tu květinu, nebo co to je? Ne, já jsem to ani Mně nešlo kreslit, no to je jedno. Vypadá to jako nějaká kočka. No, jdeme na dalšího, ještě si dáme tak 2, protože minulé video jsem natáčel tak už asi tak, já nevím, 10 minut, což by vás určitě nebavilo se dívat, jak já hrozně kreslím. Ježiš, to tak, no tak tahle noha to no tak tohle vypadá jako ocas. Já se ani moc nesnažím, jo, protože já vím, že kdyby se snažil, tak udělám tak maximálně hlavu a pak už bych nic nestihl. Takže fakt se to musí dělat narychlo. Opravdu se s tím nějak nesmíte štvat. A když se s tím vůbec neštvete a děláte to takhle jak já, tak to vypadá jako nějaký Levhard. No ani ten osa jsem ne... Ježiš. No dáme tak ještě 2 Pokémony, ať to vyjde tak na 5 minut. Pidgeot. To jsem myslím kreslil minule, jako jak jsem to natáčel poprvé. Tak ještě se nám to nenahrálo, dělej. No, takže se mi to nějak nešlo nahrát, takže tohle je všechno z mojeho videa a doufám, že se vám video líbilo. Byla to docela blbost, takže ani se nedivím, jestli by se vám moc nelíbilo. No jednoduše nevěděl jsem, co mám natočit, tak jsem našel tady tuhle hru. Má to aspoň trošku tematiku z anime, když Pokémony nesleduju, ale to už je dávno, co je nesleduju. Ale aspoň jsem si tak připomněl Pokémony a
doufám, že se vám videjko líbilo, jestli ano, zanechte like a nějaký komentář a dejte mi nějaký tip, co bych měl natočit příště, protože já fakt nevím. A u dalšího videa čau.